Tomáš, byl jsi hodně překvapený, že se s nabídkou ozvala Kometa? No, překvapený jsem byl, protože já jsem byl vlastně v Třebíči a zavolal se mě pan Čapek, abych podepsal vlastně papíry na přestup semka nebo na výměnu za Rašiho. A já jsem jako do té doby jsem neměl žádné informace, že bych se měl jít, takže jsem byl překvapený určitě. Máš za sebou už zkušenosti z běloruské ligy, hrál si za Chomutov extraligu, tak jak se těšíš na nejvyšší soutěž zase po dvou letech? No, těším se na ní hodně, ale jak říkáš ty, je to dva roky a těžko říct, co od toho očekávám takhle po takové době, že jo. Ale určitě jsem rád, že můžu zase hrát extraligu a ještě k tomu takhle za Brno. Nastupoval jsi obraným páru s Ondrou Němcem, tak vypadá to, že budeš i s ním hrát na zápasech? No, včera i dneska jsme byli spolu, ale zítra ještě uvidíme, no. Já doufám, že jo. Myslím, že by mě určitě hodně pomohl.